mládeži. Obět vás srdečně zdravím i tohoto rána. Mluvíme o daru nového života, tentokrát je z pohledu majetku, jakým způsobem tento úžasný boží dar máme v našem životě využívat. Mluvili jsme o tom, že majetek se může změnit v pána, vládce, v tyrana, zotročitele našich životů. A proto je třeba vědět, jakým způsobem s ním zacházet. Mluvili jsme také o tom, že ten majetek, který máme, to všechno, co dostáváme, tak je něco, co jsme od Pána Boha dostali do správy. Že my jsme správci toho, co nám Pán Bůh dává. Dnes bych rád mluvil o otázce, zda křesťan má být chudý nebo bohatý. Co je pro něj přirozené, nebo co Pán Bůh pro něj chce, co chce pro nás, tedy když žijeme s ním v tom novém životě. Ta odpověď zní, že ani jedno, ani druhé. Pán Bůh po nás nechce, abychom byli chudí nebo bohatí. Ono se tak často myslí mezi lidmi a setkávám se s tím i mezi křesťany, že je takový názor, že křesťané by měli být lidé chudí. Protože všechno, co mají, nějakým způsobem třeba rozdají. Nebo že jsou schopni prostě snášet tu chudobu. Není tomu tak. Jsou lidé, kteří jsou bohatí, jsou to křesťané, je to naprosto v pořádku. Ta otázka vlastně položená špatně, jestli mají být křesťané chudí nebo bohatí. Ta otázka je jiná. Otázka je, jakým způsobem zacházet s tím, co mi Pán Bůh dává. A ta odpověď je shodná s tím, o čem jsme mluvili minule, že máme být správci. Takže nemáme být ani chudí, ani bohatí, ale máme být dobří správci toho, co nám Pán Bůh dává. Tedy křesťan může být i chudý, i bohatý, a všechno je to v pořádku, je to správně. A na tom nezáleží. To není to, co je to hlavní. To hlavní je, zda je dobrým správcem toho, co mu Pán Bůh svěřil. A tak cílem toho našeho života je to, co apoštol Pavel vyjádřil v jednom svých dopisů, že umím být spokojen s obojím. Umím být chudý a umím mít i dostatek všeho. To je opravdu cíl, ke kterému nás Pán Bůh vede, anebo způsob, jak můžeme žít ten náš nový život tak, abychom ho mohli v každém čase prožívat naplno a s radostí. Tedy dokázat být bohatý a dokázat být také chudý. A to nejde jinak, než když víme, že jsme správci toho, co nám Pán Bůh daroval. Někdy nám Pán Bůh dá málo, protože je to prostě zrovna cesta pro náš život, možná nás tím něco chce naučit a někdy nám dává hodně. Vždycky je to podle jeho moudrosti. Někdy nám nedá třeba moc z toho důvodu, že ví, že by to bylo pro nás veliké pokušení, až bychom to neustáli. Někdy nám dává mnoho, protože ví, že jsme schopni to využít pro jeho dílo, že jsme schopni tím požehnáním požehnat i ostatní. A tak nemá asi moc veliký smysl přemýšlet o tom, proč jsme zrovna chudí nebo bohatí, ale smysl má přemýšlet o tom, zda jsme dobrými správci toho, co nám Pán Bůh dává. A někdy se stává, že Pán Bůh jedná podle toho hesla, kdo si osvědčí v malé věci, ten se osvědčí ve velké. To znamená, že někdy třeba Pán Bůh určitě sleduje to, jakým způsobem nakládáme s majetkem, který máme, když ho třeba máme málo. A když se osvědčíme, když jsme dobrými správci, naučíme se vycházet s tím malým a majetek se nám nestane tím hlavním, tak potom nám Pán Bůh může svěřit třeba daleko víc. A taky možná je to takhle dělá, a je třeba s tím nějakým způsobem počítat. A i když si možná třeba říkáte, že nemáte vlastně skoro žádný majetek nebo tak, tak to úplně není pravda. Máte prostě spoustu věcí. Porovnání třeba s lidmi žijícími v Africe nebo v Jižní Americe. A Pán Bůh se už na vás teď dívá, jakým způsobem prostě ty věci spravujete, jakým způsobem se k ním chováte a podle toho také i do budoucna nějakým způsobem se rozhoduje o tom, kolik vám třeba Pán Bůh svěří nebo ne. Takže to dnešní zamyšlení je o tom, že není Pán Bůh pro nás neříká, že je pro křesťana dobré, aby byl bohatý nebo chudý, ale že prostě po nás, abychom byli správci toho, co máme, ať už nám svěřuje mnoho, anebo nám zrovna svěřuje málo. Tak vám přeju mnoho moudrosti i pro ten dnešní den. Mějte se dobře. Ahoj.